OK, čau, tady Kamil, vítám tě u tohoto videa. V dnešní videu pojedeme na dovolenou na Orlík, zase jak minulý rok jsme taky jeli, že jo? Tak jsem z toho točil video, takže tady teďka v kartě vám to vyjede, se na to můžete klidně podívat. No a dneska tam zase jedeme, zase na nějaký další místo. Trošku to vlastně bude na jiném místě, jak jsme byli vlastně předtím. A jo, to co teda bude jakoby nějaký, řekněme, že asi vlog z toho, z té celé cesty. Pak vám ještě natočím vlastně, jak bude ta chata vypadat a nějaký to okolí ty chaty a tak. Takže zatím všecko a uvidíme, jaká bude cesta, snad nebudou žádný extra zácpy, žádný semafory, snad to bude v pohodě, takže zatím. Tady už se začaly tvořit kolony a za chvilku začnou semafory. Tady jsme na cestě potkali dva chlapíky, kteří jeli na pinskách. OK, teďka jsme někam zastavili u lesa a teďka čekáme na báby, na dědu a na bratrance, až přijedou v jejich autě, protože někam zabloudili trošku, ale za chvilku už budou tady. Tak jsme už dorazili na místo, takže teďka vám tady udělám z toho nějaký chatatur takzvaně, abyste se vlastně podívali, jak to vypadá, no a pak vám tady ukážu ještě v okolí z ty chaty. A tak celkově, takže super, jsme tady. Takže tady máme takhle vchod, tady takhle spůjdeme poslouchat teďka nahoru. A tady nahoře máme spaní, takže půjdeme prvně teďka doprava semka. Tady jsou takhle postele, že jo? Tady pak takováhle velká manželská postel, že jo, skříně všude, jako trošku nižší strop, ale to nevadí, to tady pěkný. Takhle tady přejdeme přes chodbu, že jo, a máme tady taky takovou rozkládací postel, pak třeba postýlku, kámo, nevím pro koho, že jo, tady zrcadlo,
Tady pak taková velká manželská se postel, tady je balkon. A tady máme zase velkou skříň s velkým zrcadlem, takže tady někde asi budu spat já. Takže teďka se přesuneme na spodní patro, kde vám ukážu další místnosti. Takže tady dole máme takovýhle kdyby obyvák, že jo, televize, všecko možný tady je. Tady potom máme další balkon, na který se můžeme podívat. Jo, ještě zavřu dveře. A tady už by měl být vidět orlík nějak. Tamhle, když to obejdu ještě trošku, tak tamhle už jde vidět přehrada, takže tam se pak budeme podívat. Ok, hele, tady máme takhle záchod. Tady je zrcadlo, že jo. Záchod, umyvadlo, sprcháč, kámo, pěkný. Nějaký poličky, že jo. Jo, tady dokonce i kam fan, takže super, protože ten jsme zapomněli doma. Takže pohodka a teďka se napoklad do kuchyně. Ok, a tady máme takhle kuchyni. Prostě mikrovlnka se zrcadlem, prostě proč ne, že jo. Lednička, že jo, nějaký skříně tady jsou, sporák. Voda, tady takovýhle okno do obyváku. A jo, ty kráso. Tady jsem pojďme věšák, že jo. To si bereš, tak si to vem. A tady je potom ještě sklep, který je zamčený, takže ten asi je docela k ničemu. Teďka vám ukážu okolí chaty. Takže takhle vlastně, tady máte chatu takhle na tom boku. Tak když půjdete senka dolů, tak to je jako docela dost jakože sráz jakoby dolů. Když se jdete dolů, tady máme ohniště. Nějaký dřevo, že jo. Tady potom je ta chata. Tady takovýhle velikánský kámo plac, třeba na fotbal, takže super. A tady jsou nějaký dětský věci, což úplně asi nepotřebujeme. Tady je ta chata, že jo, tady je kámo Dave'a. Tady hele auto. Jo, a tady je tahle ta celá chata. A když tady kolem ohniště půjdeme touhle cestou, tak bychom se měli zřejmě dostat k vodě. OK, a prej tu se někud má dostat k vodě, takže to se tam pak ještě budeme se podívat. Úplně nevím, jak ten vlog pojmu, jestli to bude vlastně vlog, nebo vlastně video tady z toho jenom jednoho dne, nebo z celého týdna. Takže ještě uvidíme, jestli to nějak rozkousku, nebo to bude celý video, takže se nechte překvapit, já se nechám překvapit a uvidím teda, jak to udělám. OK, hele, teďka tady máme kámo takovouhle chálku a jdu se najest. Jo. Komu? Trochu. Ale vy jste spolu. Jsme spolu, a jo. OK, hele, to je poslední video z dneška. Teďka už jdeme spát, jen co kolem 11. A zase se uvidíme zítra, bude neděle a vlog vám otočím ten den, jak to začne vypadat. A jo, to je z toho videa úplně všechno, tak se mějte. Čau.